Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nicole a dneska vám budu vyprávět o další konspirační teorii o celebritách. Tentokrát se ale kompletně zaměříme na Marilyn Monroe. Předtím než začnu, tak chvilička self-proma. Pokud máte rádi konspirační teorie nebo třeba nadpřirozeno, klikněte prosím na odběr kanálu a Instagramu, aby vám třeba náhodou něco neuteklo. Já nevím, třeba nějaké novinky o merči nebo tak. A já si myslím, že můžeme jít na to. Do začátku bude asi určitě fajn si říct, kdo to vůbec ta Marilyn Monroe byla. Celým jménem Norma Jean Mortensen se narodila 1. června roku 1926 v Kalifornii. Dětství teda neměla zrovna ideální, část dokonce trávila v sirotčinci, protože její máma měla velké psychické problémy a často končila v psychiatrických léčebnách. Každopádně v roce 1942 se Norma vdala za spolupracovníka, moc dlouho jim to teda bohužel nevydrželo a tak se rozvedli. Norma teda bohužel měla v životě hodně karambolů, kdy třeba v průběhu manželství podle všeho několikrát potratila a v tu dobu měla drogovat a hodně silně pít. Čímž vlastně sama sebe vinila za to, že neudržela ani jedno těhotenství. Zanedlouho na to ale Norma začala fotit. Stala se z ní docela oblíbená modelka a dokonce v roce 1946 podepsala kontrakt s 20th Century Fox. No a v tuhle chvíli si teda už změnila jméno na to, které známe teď. Marilyn Monroe, protože Norma podle jejího okolí prostě neznělo jako jméno někoho slavného. Dokonce si v tu dobu nechala přebarvit vlasy na blonďato. Původně měla tmavé, ale zase v tu dobu byl prostě rozšířený názor, že blondýnky jsou atraktivnější a mají tím pádem prostě větší šanci na to, aby se staly slavnými. Díky tomu si opravdu časem teda Marilyn zahrála v pár filmech a taky se přitom dál věnovala modelingu. Důležitý pro ní byl ale rok 1950, kdy si zahrála ve filmu Asfaltová džungle, díky čemuž si teda získala jako spoustu fanoušků. Když ten stejný rok natočila ještě film Vše o Evě, tak se vyhoupla prostě strašně nahoru a lidi ji najednou začali poznávat ve velkém. Nabídek bylo dost a o tom teda mimochodem taky svědčí množství filmů, které během roku 1950 až 1954 natočila. V roce 1954 se teda znovu vdala za hráče baseballu Joea DiMaggio, ale bohužel teda ani ne po roce se tihle dva nechali rozvést. Každopádně Marilynina kariéra dál stoupala a dokonce začala natáčet i komedie. V roce 1956 se teda vdala po třetí, tentokrát za spisovatele Artura Millera a vypadá to, že v tuhle chvíli teda pomalu, ale jistě přestávala točit. Poslední film s názvem Mustangové natočila v roce 1961. Tenhle film pro ní napsal přímo Artur, ale teda bohužel se i tak pár ještě ten stejný rok rozvedl. V roce 1962 se začalo spekulovat o tom, že možná má Marilyn něco společného s tehdejším prezidentem Johnem F. Kennedym, protože dokonce v jednu chvíli Marilyn odcestovala na gala večer do New Yorku jenom proto, aby mu tam veřejně zaspívala k narozeninám. Poprvé se měli potkat na party u Binga Crosbyho ještě v roce 1962. Marilyn zrovna v tu dobu pracovala na filmu, prý ale nic nešlo podle plánu, protože měla už v tuhle dobu brát nějaké prášky a byla známá tím, že prostě měla pořád v ruce šampaňské. No a tak ji v jednu chvíli dokonce vyhodili, potom ji zase přijali, ale vypadá to, že film prostě nebyl nikdy dokončený. Protože Marilyn v tuhle dobu zemřela na předávkování u sebe doma v Los Angeles. O tom dní, kdy zemřela, je mimochodem taky spoustu teorií, například ta, že jako první k ní domů přijel psychiatr a ten hned automaticky nevolal sanitku, ale prostě jako předpokládal, že je Marilyn mrtvá. Potom jsou tam teorie, že sanitka byla zavolaná, potom ji ale někdo jako odvolal a prostě, že tam došlo jako k nějakým zmatkům, i kvůli kterým vlastně sanitka přijela na místo o hodně později, než by bývala normálně přijela. A asi tu nemusím zmiňovat, že prostě spousta konspiračních teoretiků věří, že tyhle zmatky byly vyvolané úmyslně, aby se prostě někdo ujistil, že Marilyn už nebude pomoci.
Oficiálně se teda věří, že by to měla být sebevražda, protože Marilyn prý už za sebou prostě měla pár takových pokusů o ukončení svého života, ale jasně, že se objevilo prostě spoustu lidí, kteří si stojí za tím, že úspěšná modelka a herečka prostě neukončila svůj život svou rukou. Ono, jasně, Marilyn prý často mluvila o tom, jak je Hollywood prostě zvrhlé místo a v jednu chvíli dokonce byla hospitalizovaná v psychiatrické léčebně, dokonce i když teda v té době byla braná za jakousi ikonu, tak ona sama se sobě nelíbila a prý zakazovala režisérům, aby jí ke konci kariéry jako točili zblízka, což nasvědčuje tomu, že Marilyn prostě doopravdy problémy sama se sebou měla. To ale ani tak konspirační teoretiky nezastavilo. Objevily se totiž teorie, že doopravdy prostě měla Marilyn něco mít s tehdejším prezidentem Kennedym a dokonce i s jeho bratrem Robertem a že možná chtěla víc touhle informací na veřejnost a tak se jí raději Kennedyovi zbavili. Další a tu hlavní teorii tu máme tu, že díky vztahu s Kennedym se samozřejmě Marilyn dostala prostě k citlivým informacím. A tak se jí zase radši zbavili, než aby třeba vypustila něco, co by mohlo státy a vysoce postavené lidi jako nějakým způsobem ohrozit. Marilyn si totiž měla vést jako takový deník nebo malou červenou knížku, kde si všechno psala. Kromě jiného teda tam psala i o aféře s prezidentem. No a historik Bill Burns tvrdí, že Marilyn říkávala, že jí John Kennedy hodně často šeptal do ucha přísně tajné informace, když byli spolu. A že Marilyn dokonce vyhrožovala prezidentovu bratrovi Robertovi, protože věděla, že americká vláda chce zabít kubánského prezidenta Fidela Castra. A tak když se jí to hodilo, tak prostě řekla, že pokud něco nepůjde podle jejího plánu, takže s touhle informací prostě vyjde na veřejnost. No a tenhle Marilynin diář se stal věcí, kterou chtěl každý mít, protože si spoustu lidí bylo vědomo toho, že v něm prostě bude spousta informací, kterých by se dalo nějakým způsobem zneužít. Co je ale divné je fakt, že deník nebyl po její smrti nikdy zveřejněn, nebo se o něm prostě nemluví. No a proč? Naposledy ho měl totiž vidět koroner a ten prý druhý den po Marilynině smrti zjistil, že její deník najednou prostě ze dne na den zmizel. Podle všeho se prostě nikdy nepřišlo na to kam, nebo kdo ho vzal. No a potom jsou tu i výpovědi uklízečky Marilyn, která tvrdila, že Robert Kennedy Marilyn navštívil ten večer, kdy umřela, a dokonce je oficiálně potvrzené to, že Robert byl v okolí. Obecně se předpokládá, že se snad pár měl pohádat předtím, než teda Robert odešel a než bylo nalezeno tělo Marilyn. Teď jasně, že už víme o tom, že jsou teorie o cizím zavinění. Kdo to ale mohl udělat? No na to jsou další teorie. První si teda stojí za tím, že, jak už jsem řekla, to byli přímo Kennedyovi. Protože zase věří se, že Marilyn něco měla jak s prezidentem, tak i s jeho mladším bratrem Robertem. Tohle by podle všeho mělo být doložené dokumenty, které v jednu chvíli unikly přímo ze složek FBI. V téhle teorii se mluví o tom, že Marilyn měla samozřejmě moc ráda publicitu, a to když jí prostě někdo věnoval pozornost. To by měl být ten důvod, proč vlastně měla tolik pokusů o sebevraždu. Prostě by to nikdy jakoby nemyslela vážně, ale mělo jít o to, že to všechno dělala jenom z důvodu, aby si prostě nějakým způsobem jako vysloužila zájem veřejnosti. No a tak zase, jak už jsem tu naťukla, měla chtít vyjít na povrch s informacemi o tom, že vedla vztah s Kennedyovými, aby si vysloužila další pozornost. No a třeba prezident byl v tu dobu ženatý. Tohle by mu v té době prostě zničilo kariéru, nehledě na to, kdyby ještě k tomu vyšlo najevo, že spala jak s prezidentem, tak i s jeho mladším bratrem. Ono se i mluví o tom, že v jednu chvíli dokonce prezident poslal toho svého mladšího bratra Roberta k Marilyn, aby jí vzkázal, aby mu už laskavě nevolala. No a v tu chvíli právě Robert propadl Marilyninému kouzlu a vlastně se spolu taky začali vídat. No a Bobby, teda bratr prezidenta, brzo ztratil zájem, protože byl taky ženatý, no a Marilyn bral prostě jako takovou příjemnou malou aférku.
Marilyn ale byla hodně zamilovaná a to, že jí vlastně toho Bobby tolik nasliboval a potom ji opustil, ji hodně naštvalo. Proto vlastně chtěla se vším vyjít na veřejnost, chtěla to udělat z nějakého jako trucu. No a tak se jí v jednu chvíli prostě Kennedyovi radši zbavili a rovnou si vzali deník s informacemi, které by mohly všechno vyzradit. Spolupracovat s Kennedyovými měl právě i Marilynin psychiatr, který měl dát její poslední a smrtelnou dávku nějaké blíže nespecifikované látky. Tohle celé mělo mít mimochodem dokonce svědka, člena záchranné služby Jamese Halla, který když prý přijel s ambulancí k Marilyn domů, tak viděl, jak právě její psychiatr byl nad ní a vstřikoval jí něco divného přímo do srdce. A prý takovou silou, že jí to dokonce zlomilo žebro. No, dokonce byl na místě nehody teda i policista, který potom taky řekl, že se ve chvíli, kdy vstoupil do domu, cítil prostě divně, že něco není v pořádku a že z největší pravděpodobností tady půjde prostě o nafingovanou nehodu. V okolí Marilyn prý všude byly prázdné lahvičky od prášků, ale nikde nebyla žádná voda, šampaňské nebo prostě nějaká láhev. Prostě se nenašlo nic, čím by mohla Marilyn takovou spoustu prášků zapít a nevěří se, že by prostě takové množství mohla spolíkat na sucho. Podle všeho se ale na místě nehody měla objevit sklenička s vodou, ale dokonce až potom, co místo prohledala policie. Dokonce se i věří, že když oficiálně teda Marilyn zemřela na předávkování, potom ale při nějaké jako bližší prohlídce bylo zjištěno, že v žaludku neměla žádné prášky. Pozůstatek prášků byla ale nalezen v jiných částech těla, konkrétně v játrech, což nasvědčuje tomu, že by jí někdo prášky podal násilím a že byly podané rektálně, protože jinak by prostě měla něco v žaludku. Navíc policista řekl, že předávkování lidé mají prostě takovou jako šablonu. Třeba v jaké poloze jsou většinou nalezení, nebo že se třeba pozvrací a tak. Ale nic z toho se Marilyn nestalo. Navíc, když prý policista vešel na místo činu, tak Marilyn ležela perfektně narovnaná, ruce a nohy prostě narovno podél těla a to by se podle policistů prostě nikdy přirozeně nestalo. Čeho si další policista všiml byl fakt, že oficiálně bylo řečeno, že na místo nehody první přijel psychiatr, který rozbil okno, aby se vlastně do pokoje Marilyn dostal. Střepy ale byly venku a ne vevnitř, takže jde předpokládat, že okno bylo rozbité zevnitř a ne zvenku. Takže jasně, že další teorie je ta, že za vším měl stát hlavně ten psychiatr. Protože dokonce podle všeho měl říct uklízečce, aby na Marilyn dávala tu noc extra pozor. No a tak si spoustu lidí prostě myslí, že tím třeba chtěl zakrýt nějaké stopy. Co je totiž taky důležité zmínit je fakt, že všechno to vlastně probíhalo tak, že Marilyn měla právě doma tuhle uklízečku, která si všimla, že se u Marilyn jako večer divně svítí, ale z pokoje nejdou žádné zvuky. No a tak v jednu chvíli zaklepala na dveře a Marilyn se neozvala. V tuhle chvíli to uklízečka prostě přešla a neřešila to, znovu to ale zkusila někdy ve 3 ráno. No a to už jí přišlo divné. No a hádejte, koho zavolala. Psychiatra. Což je ale samozřejmě divné, že jo, protože kdybyste měli podezření, že se někomu prostě něco stalo, tak byste volali policii nebo záchranku, ale psychiatra. V další teorii tu máme o mafii. Marilyn podle všeho měla být zabitá na rozkaz Jimmyho Hoffy, pokud teda nevíte, kdo to je, tak to byl laicky řečeno prostě vysoce postavený mafián. Na Netflixu o něm je mimochodem taky film Irčan, který to podle mě jako docela dobře zachycuje, tak na to koukněte. Případně teda řekněte, jestli byste třeba měli zájem o video o něm. Zase má jít víceméně o to stejné jako v teorii s Kennedyovými. Marilyn si nechala slávu a to, že často spala s vysoce postavenými muži, vlézt do hlavy. A to, že věděla určité informace, prostě často používala k tomu, aby ostatním vyhrožovala. No a proto vlastně skončila tak, jak skončila. Nehledě na to, že mafie měla stát o ten její deník, v kterém prostě byly důležité informace, kterých by se dalo zneužít. Další teorie už jsou zase trošičku jako přitažené za vlasy, protože do třetice tu máme mimozemšťany.
Marilyn měla být podle konspiračního teoretika doktora Svena Kreena zabita CIA, protože věděla, jak to doopravdy bylo s roswellským incidentem a zase chtěla s těmito informacemi vyjít na veřejnost pro publicitu. Pokud nevíte, co je to roswellský incident, tak já tady na něho už zase mám video, takže se když tak koukněte. Každopádně ve zkratce jde o to, že mělo spadnout prostě mimozemské letadlo v Roswellu v Novém Mexiku. No a ti mimozemšťani vlastně měli být odvezeni na území 51. No a JFK měl Marilyn říct všechno, co věděl o mimozemšťanech a o nějaké tajné vojenské základně, teda pravděpodobně právě o území 51. Takže oni se vlastně všechny teorie scházejí jako v jednu. Prostě v každém případě měla Marilyn prostě vědět až moc, čímž se vlastně stala hlavním nepřítelem vysoce postavených lidí, kteří se jí rozhodli zbavit. No a jasně, že v poslední řadě tady nemůže chybět teorie, která obklopuje snad každou mrtvou celebritu. Máme tu teorii o tom, že Marilyn vlastně celou dobu žije. Jde o to, že Marilyn už nemohla snést to, jak je Hollywood zvrhlý a k tomu se ještě přidali prostě psychické problémy. No a tak se rozhodla, že radši prostě nafinguje svou smrt a potom se nechala teda svým psychiatrem poslat do psychiatrické léčebny v Kanadě. John Alexander Baker, který napsal knihu o Marilyn, věří tomu, že v téhle léčebně měla teda zůstat nějakých 20 let, bez toho aniž by ji celou dobu někdo poznal. No a John prý v roce 1984 dokonce potkal nějakou stopařku, která o sobě tvrdila, že je Marilyn Monroe a že je vyděšená a bezdomova. Nebo takhle, ona mu teda neměla říct přímo svoje jméno, ale prý mu vykládala jako o svých dnech ve světlech reflektorů a dokonce i zpívala, což Johna vedlo k tomu, že v téhle stopařce právě poznal Marilyn. Každopádně všechny tyhle teorie jsou prostě víc než divný, protože se obecně věří, že Marilyn měla doopravdy aférku s prezidentem i s jeho bratrem, i když teda mimochodem ani jedna z těchto aférek nebyla nikdy jako oficiálně potvrzena. No a potom tak asi trošku dává smysl, že by se jí prostě chtěli zbavit, aby náhodou nic nevypustila ven a nezničilo jim to kariéru, nemyslíte si? Každopádně těch teorií je opravdu dost, všechny se v určitých momentech jako prolínají a je to takové jako zmatené, takže Bůh ví, jak to bylo. No a na to už podle mě teda bohužel nikdo nikdy nepřijde. Tak jo, to bude každopádně pro dnešek všechno, já si moc ráda vyslechnu, co si o téhle teorii myslíte, co si myslíte, že se třeba stalo s Marilyn a uvidíme se v pátek. Ahoj!